lidi, nám se to opět vyplo a musíme teď pospíchat, protože je Teď už to bude, ale lepit to asi moc nebude. Takže ten plastik si myslím, že to je lepidlo a lepidlo ne. Takže tohle, my nemáme lepidlo, hodně, jo, lepidlo. Jste se divili, že hodně pospíchám, že máme jednu, takže my už to máme rozdělení na 3 videa. No, na 3 videa, jo. A záplata je hotová. Bože, doufám, že to bude fungovat. Co mě to napadlo líst do lítacího auta, když ani neumím. Jo, jdeme. Takže, kontrola se. Jo, a tady zájená tlačíká jo, jdeme se u této videa. Co? Loučíme. Zanechte. Like. Jaký Like. Like. Já jsem teďka úplně rozpaku, protože po dlouhé době. Zanechte like, odběr, jaký odběr? Hezký koment. Jo, hezký koment. Jo, dobře, jste říkal. A čau.